Superstar. Neuvěřitelný výkon s doprovodem nefalšovaného německého techna. Ať je techno! Ať je disco hudba! Strašně moc mě bavit lidi. Ono to bude! Já jsem David Rozbek z Malý Boleslavy. Jsem go-go tanečník. A trochu zpívám. Jsem vyučený fotograf a chci být nejslavnější český herec. Yeah. Takže jedem. Musíš robit srandu. Nerobí. Dělám si srandu. Ne, nedělá. On je taky to bohužel. Barakuda! A hit! Where is your love? Yeah! Come! Daylight in your eyes. Daylight. In so smile, darkness, hoping now without you. Moonlight, here we come. Moonlight, feels so nice without you. Let me out of where is the love? Take your heart, where's your love? Moonlight sun, where is your love? Moonlight is so nice, darkness, only now without you. Protože tak mám asi žízeň strašnou, to je hrůzný, jaký mám jako úplně sucho v puse. Pak mluvím jako dement, protože mám žízeň jak se debil. Ale zober si je poháry, kludně se může. Pardon. Ja normálne nechápem, že niekto v dnešnej dobe môže, že idoli, že Arnold Schwarzenegger, Jean-Claude Van Damme, Belmondo, Terence Hill. Co je na tom špatnýho, pane Rytmus? Scooter. A tom není vôbec nič špatnýho. To sú tí nejlepší lidi ze showbiznisu, co môžu bejt. Jedni z nejlepších. Ide do divé vajca? Ďalej. No, dobrý. Máš nejaký sen, čo by si chcel robiť? O čom by si sa chcel uplatniť, alebo... Chci sa oženiť sa Zubaškou. Tak ja chci... Povedz mi, čo ťa naplňa v živote. Ja chci bejt spievák. Jako skúter. Na to sa vyser. Spievák nebudeš. Go-go tanečník. To by si mohol byť. No. Ne? Wow! Yeah! Si príšerný spievák, si veľmi zlý entertainer, veľmi zlý tanečník, všetko. Je na tebe veľmi zle. Asi to najhoršie, čo sme videli za tieto dva dni. Takže my to tu, ak dovolíš, uzavrieme. Áno alebo nie? Ja áno. Dobre? Ne. Prosím vás, dejte mi tu šanci, ja na to fakt mám. Ja som takovej bavič, takovej showman, že budete koukať. Myslím, že tvoj osud je už skrčený, pokiaľ ma sluch neklame a v Gabini v rukách. A ja s tým absolútne súhlasím. Ja. A Helena tiež. Davidku. Sorry, nepostupuješ, David, ďakujeme, ahoj. Na rozloučenou. O, to nehraje. Už to bude hrát. Fantastický techno z roku 2009. Yeah! Cool! Scooter sice u poroty nezabodoval, ale to Davidovi vůbec nevadí. Adžio, zlatokopky! Cool! Yeah! No a kuro! Druhý single! Klubová verze! Trochu do techna! Yeah! Nám tam robí vonku bordel skúter, počuješ to? Yeah! Kde je pane Habera? Vybři to! Jak říká klasik, techno je všechno a s tím nezmůže nic ani Habera. Čo nám tu robíš bordel, k***a? Já to nemůžu, pane Habera! S Davidem jsme se rozloučili a brněnský casting může pokračovat. V klidu.